A Barčeta a Jackpot jsou na dráze. V mírném vedení modré dečky Jackpota ze Spin Bar, ale červená dečka Barčeta z Spitfire Moravia. Střídá se to tam, uvidíme, jak to dopadne na cílové rovině. Tak to si teda vůbec nedovolil odhadnout, kdo vyhrál. A máme na dráze do čela s červenou dečkou, Brittany Gentleheart, ale dopředu už se dostává s modrou dečkou, Dolce Vita Blue North. Dopředu už se i začíná provojovávat s pruhovanou dečkou Christine Vlapan. Tak to je napínavé. Tak počkám. A je odstartováno. Do čela jde s pruhovanou dečkou Chester Bohemia Snapdog. Za ním s modrou dečkou Mont Blanc ze Spin Bar, který se jde právě do čela. Tak to je opět krásný a napínavý běh finálový vypetu psů. Nejlepších vypetů, takže máme to všechno nachystáno. Balfour, Batuda, Mont Blanc a Klon. Bíládečka, Klon, Vlapan na první pozici, pořád Klon, Vlapan, ale bere se tam dečka černá, Klon, Vlapan, ano, Klon, Vlapan je v tomto okamžiku na první pozici a Klon, Vlapan si běží vítězství, předpokládám, době 4-5-3.